večer, vážení přátelé, i vy ostatní, u dalšího dílu Neanonymních alkoholiků. Čau i ode mě a... Nová sezóna! Koskem korva zelený jabko! Ano, dobrý, tak já se uklidním. Dobře, já jsem chtěl říct, že máme... Koskem korva zelený jabko! Že máme super speciál, třeba máme 4 lahve. Ano, koskem korvový super speciál, zelené jabko. A že tohle je vlastně díl zářijovej, čili nová sezóna. A předchozí díl už je vlastně online, protože je dneska 18. Jo. Takže bychom klidně odpověděli na komentáře, ale zase jich tam tolik není, takže... No tam se akorát jako řešilo, jak tě pomluvali na streamu před lety. Jo. A Dan se nějak zatím neozval. Já jsem vlastně to viděl. Jo. No, tu ostudu. Třeba někdo na čundru, že jo, kdo ví. Příš, Lev Davidovič. No nic, každopádně, co jsem to chtěl říct. No jasně, nová řada. Po dlouhý době točíme teda aktuální díl a ne. Jakože bychom to měli úplně do zásoby. Budeme se po určitý úvaze, budeme se snažit, aby jsme to netočili zas tak moc dopředu, aby jsme teda na těch pár komentářů mohli reagovat. Nicméně ne vždycky to prostě půjde, třeba hned příští měsíc, ale prostě budeme se snažit to netočit. Konec konců teďko natáčíme po 4 měsících a už jsem měl abstiak. No, jsme prostě... Co, flašky se hromadějí, ty, ale prostě je to potřeba jako takový... Ale prostě jsme museli to předtočit, protože potom prostě nebylo čas. Takže ta produkce musela trošku zvýšit. Tak, nicméně, jak říkám, prostě pokusíme se to dělat trošku průběžnějiš a ne do zásoby. Každopádně, o firmě Koskem Korva už jsme mluvili často. Já můžu zmínit jednu věc, která mě teďko docvakla, konec konců. Máme hezký skleníčky k 50. výročí Koskem Korvy, což teda bylo ale před 15 lety. A to je to, co jsem chtěl říct, Koskem Korva letos slaví 65 let. O, ano, takže máme krásný panáky, bez risky. Ale já jsem to měřil a je to těsně nad ten nápis. Jo. A máme i nový panákovky. S mumíkama. Zničil jsem tak nějak omylem ty předchozí a zatím se mi to nepodařilo úplně adekvátně nahradit, tak máme mumínkovský skleničky. Ty jsme snad neměli akorát v pilotu, nebo jsme měli od pilotu? Měli jsme u začátku. Vidíš to, tyjo. 7 sezon vydrželi. Nebo v pilotu jsme možná neměli, protože já jsem je kupoval, když jsme byli naposledy v Londýně a to bylo 2012. Tak to mi nějak nevychází. Nemůžu bych to natáčel ještě, nemůžu bych to koupal ještě předtím. Ale tak no, nakonec podíváme se pak na to, nebo se na to podívejte někdo jiný, něco se úplně nechce. To je jedno, prostě budeme mít někdy časem nový skleničky, ale teď momentálně máme teda ty mumínkovský aspoň. Tak. Takže první flaška je Koskem Korva Maria Kosu. Mustika, mustikalik. Likory. Likéry, ne? Je to likér. Mustika likéry, ano. No. Mustika likéry. Pá jako borůvka, je to borůvka? Je to borůvka. Uděláme si rozbor jazykový. Ne. Ne, dobře. A má to jenom 15% je obsah alkoholu. Dobře, nebudeme si teda rozebírat, že Maria znamená bobule. Kosu se říká Koskem Korvě obecně a mustika je skutečně borůvka. Místo toho si teda řekneme, že tohle jsem kupoval letos v červnu v Helsinkách, ale chtěl jsem to kupovat už loni v červnu v Helsinkách, takže jsem se na to těšil vlastně víc než rok, skoro rok a půl a konečně, jestli to nebude dobit, tak budu nasraný. No, jako vypadá to dost jako džus, co? Já jsem si vůbec nedělal žádnou přípravu, protože stejně, ale na stránkách tyhle ty flašky prostě vlastně neexistujou. Jo, tohle se ani neprodává ve Finsku. Jo, ty... Je exportní, no. Přesně, to se to. Tady se píše, že něco finskýho, nějaký obilí zase. Těžko říct, mustika likéry, no. Ty vole, to A zas
se hádám, že jak tam... Nebo chutná ho dopředu. Chtěl utřít do trička. No jasně, bolůvkovej, že si budu utírat do světlýho trika, vole. Že tady... No. Bla, bla, bla. Zajímalo by mě přesně, zase klasicky, jestli tam je skutečná borůvka, nějaký extrakt nebo něco takového. No, můžeme to? Hele, voní to jako borůvkový džus. Já tam nic jiného necítím. Chutná to jako borůvkový džus. Ale takovej jakoby spiré. Ne takový ten pročištěný, který dostanete normálně v krabici. Paradoxně jako asi borůvkový džus míň sladký. Když je to sladký dost, tak jako samo o sobě. Jo, teď tam cítím trošku i tu vodku. No sladký to je dost, ale zase ne tak moc, ale přesně, ale ne tak moc, jako že by vzali borůvky a ještě do toho nasypali prostě pytel cukru. Asi ne. Každopádně já jsem teda trošku očekával, že by se mohla ta řada těch tohohle produktu rozrůst. Konec konců, když mají vlastně jakoby že bobulovou koskenkorvou a teprve potom, že to je mustika, tak bych čekal, že pak třeba bude ještě karpalo, nebo jak se řekne, brusinka třeba, nebo něco podobného. Zatím ne, tak nevím. Každopádně jsem o toho měl velký očekávání a pro jistotu jsem si koupil ještě jednu lahev. Což normálně nedělávám, ale prostě říkal jsem si, že to určitě bude dobrý. A je. Se vykrystalizovává ty na dně. A teda jak to stejká po těch stejně. Hele, chutná to líp, než borůvkový džus, který dostanete v letadle. Jsem ho nikde jinde ani nepil, vlastně dneska akorát s Finnairem, vždycky jestli chceš džus nebo kafe. A když náhodou dostanu teda to v oboje, jak jsem si řekl, a nejenom jedno, tak ten borůvkový džus mají jako moc dobrý a tohle ještě lepší. A vůbec by mi nevadilo, kdyby tam bylo trošku víc toho alkoholu, nicméně. Hele, jako začneme z Ostra, 9 z 11. Wow. Já si nemůžu pomoct, tohle je prostě moc dobrý pití. Není to moc alkohol, to je pravda, je to takový silnější víno. Ale... Je to dobrý. Je to taky chutná. 8 z 11. Tak to jsem, já to musím umej. No to... Jako další, no dobře, tak si to, tak si to ne. Já si nechám tyhle dvě. No dobře. Jako další je Koskenkorva Ouki Cranberry. Cranberry je takový to, jak to vždycky zapomenu. Brusinko. Brusinka, přesně tak. Ne klikva, brusinka skutečně. A Ouki je to, protože to by zase z nějakého sudu, ne? V podstatě z toho, co tam píšou, to chápu tak, že pokud si vzpomenete na... Koskenkorva Sauna Barrel, to je ta Next Generation, to znamená vodka, kterou nechají ještě dozrávat v dubovém sudu, takže to je takový jako, nevím, bourbon, whisky, jakoby, bourbon, když to není z kukuřice. Tak prostě z toho udají tenhle ten vikárek, kam prostě přidají tu brusinku. To znamená, nemělo by to být stejný jako ta brusinka, kterou jsme měli kdysi dávno. Krova tam ještě vedle teda v litrovce, ale už se taky zase nevyrábí. Tak. A obsah alkoholu 21%, takže zase víceméně šťávička. Má to moc hezkou barvu. Jak to tam nalejváš, je vidět jako prostě... Tak. Předtím jako tu kyselost brusinkovitou. Dobrý, trošku zatrne. Jakoby ta kyselost nebo hořkost. Je to taky hořko kyselý, no. Co?
Ale není to špatný. No jak uvidíme. Ale není tak barevná ta sklenička, jako potom. Není no. Jako těch borůvkách. No, ty vole, ta kyselost tam musela šlapet, co? No. Nějak v tom necítit ten dub. Jo, že by tam byl nějaký... Nějaká barelovitá příchuť. To tam moc není, no. Blbý je, že se ta lahev nechce otvírat, jo. Že by to chtělo takový to srovnání, prostě ty čistý cranberry a tohodle, ale... Nebyla cranberry z nich ta nejslabší, že to mělo těch... Nebo to bylo, nebo jahoda měla nejmíň tehdy. No. Víš, jak to mělo okolo těch taky snad dokonce no. 12%. To přijde, že to je takový jakoby, nechci, takový jakoby hustý, když se na to podíváš. Jo, jako... jo, ale nevím proč vlastně. Tohle takový není. Tohle co? Není, no, to je čirý. Ale je to dobrý. Je to dobrý, ta kyselost tam jako je docela taká výrazná v tom větším množství, ale ne, že by to chutnulo špatně. Já říkám 7 z 11. Nepít se to dá. Ale prostě nad tím průměrem trošku ten likérek. Trošku. Trošku, no, to prostě brusinka, no. Ale zase prostě mě to fakt, prostě fakt připadá, že to je opravdu jako prostě ovocný. Že to není jenom nějaký extrakt nebo prostě esence. To jsme jakože opravdu jiný, mě napadá akorát Eiffel Hexe, že to bylo taky opravdu, jak prostě vezmeš ten sirup a do toho přidáš prostě nějaký alkohol. Jo, ale jako určitě to není tak dobrý jako ta borůvka. No. Ty vole, nevím. To 8 se mi tomu nechce dávat, ale 7 zase připadá málo. Tak nevím, jako co s tím, jak s tím naložím. No, se rozhodnu. Než se rozmyslím, tak si postěžuju. Tyhle ty dvě flašky měly jak v Tallinnu, tak potom v Rize, v obchodě, normálně prostě, nevím, v Rize dokonce snad akci, že to stálo, nevím, 6,80 nebo něco takového. Já jsem měl obavu ohledně kufru, jako jak na tom budeme s váhou, tak jsem to radši nekoupil, s tím, že jsem věděl, že to mají v jednom českém e-shopu. Paráda, že jo. No, a přijeli, jsem to objednal, tak mi s lítostí napsali, že už to nemají. Mimochodem, po 3 měsících to furt se to tváří, že to mají. Tak já, jsem řekl, krče, jak to zkusí objednat, tak jí zase napsali, že to nemají. Ale že by to stáhli z e-shopu. Ne, proč? Abyste věděli, tak je to Dios Vinotéka, už si od nich nikdy nic prostě neobjednám. Tak. A dám tomu 7. OK. Jo, nakonec jsem to teda, aby bylo to, tak jsem to objednal z Německa. S tím, že teda jsem musel využít takovou tu přepocílací službu, protože prostě zase Němci jako nemají poštovní do Čech. Ale to nevadí. Zprostředkovatelská firma jako zafungovala dobře. Takže přesně je to. A mimochodem, přestože jsem platil vlastně dopravu z Německa, tak i tak to vyšlo asi o 150 Kč levnější, než bych to kupoval tady. Jo, protože to tam zase byli za nějakých asi, no jako, jo, no. Tak se to umím, Martina. Dobrý. Já teďko musím říct, no. Že jak mi to ještě dojíždí v té puse, ta chuť, jak se to smísilo. Počkat. Ne, tak to je furt kary, budu objednat. Nicméně, teďko mám v puse jak po jahodách, nechápu. Takový jako, ale to je takový ten trpký pocit, jako ještě jahody nejsou úplně sladký. Jo. A to je podle mě z té brusinky čeče. A to je jedno, nechám tě, jak se jdou, nebudem to přehájet. Dobře, dostáváme se do druhé poloviny. A máme tady Koskenkorva Forest Berries. 21% alkoholu. Co jsou podle Finů lesní bobule. Jo? Takže vezmou tu poctivou vodku a přidají tam přírodní malinu. Rebarboru. To je rebarbora v lese. A ještě to zkombinujou
s autentickýma borovejma šištíčkama. A tím vznikne foresty likér. Foresty likér, ano. To mě zajímalo. No. Jakým způsobem zpracovávají ty šišky? Jestli to jako louhujou, nebo drtěj, nebo jako... Hele, nevím, ale no, já bych o tom mluvil dobře. Tak to jako budu čukat, až to bude ve skleničce. Hustý. No, tak si to nevím. Dobrý. No, asi jo. Třeba tam jakoby... Nevím, jsou to vzduchové bublinky chycený v té hustotě. Jo, anebo kousky něčeho. Ne, to bude ten vzduch. Chycený v tom... Hele, teď tam cítím i tu rebarburu. Předtím se mi přišlo, že cítím malinu. Dobrý, že to něco cítíš, ty jo. Jako, cítím z toho sladký plody, ale že bych zrovna řekl, že bych to dokázal identifikovat. Jako kdybych nevěděl, co tam je, tak nevím teda, jestli bych toto. Tu borovici tam teda necítím nijak. V chuti spíš ta rebarbora. Chuti rebarbora. Ale taková jakoby něčím jako šmrncla. Tu malinu z toho zase jako úplně nepoznávám. Tyhle, to je takový... No, měli jsme tady lepší rebarborový pití. To jo, ale má tu rebarboru fakt cítit? Tam docela dominuje. A nepřijde mi jako přímo nějak pozitivně. Jehoda. Tak jo, takže na zdraví. A teda, no. Dával jsem toho naděje, ale dá mi to méně než oba dva tyhle ty. Ta rebarbora tam je taková silná? Spíš divná. Silná v žádném případě. Mně spíš připadá taková vyčpila. Jako když si v Icelandu koupíte tu mraženou rebarboru, chcete si z ní udělat koláč a zjistíte, že nemá skoro žádnou chuť a pouští litry vody. Ale teda musím upřímně říct, že mě to zklamalo chuťově. Ne, že by to byl konec světa, ale prostě můj osobní, jakoby, není to můj osobní šálek Koskenkorvy. Takže já říkám 5 z 11. To jo, až takhle jo. Počkej, až budu točit božkou. Dobrý, uznávám to, že asi z těle těch tří mě chutná nejmín. Přestože jako ta rebarbora, tam s ní nejsem spokojený, mohla by být lepší, prostě nevím proč není, když v té vodce jí umějí mnohem lepší prostě. To je pravda. Navíc v kombinaci s tou malinou je to prostě spíš divný. Já nevím, je to prostě takový, že opravdu, jak kdyby to bylo místo z čerstvého, jak mi připadají tyhle dvě, jak kdyby to bylo z kompotu zase. Nicméně i tak 7 z 11, protože zase jako tak špatný to teda v žádném případě není. Vůbec se o osu tady jako v té flašky nebojím, že by to tady snad jako mělo ležet, jako ani náhodou. Zmizí do týdne. To bude přesně jaký to, půjdu okolo, si trošku srknu a vůbec jako... Ale kdyby každý špatný likér měl chutnat takhle, tak je svět mnohem lepší místo. Ok. No a dostáváme se ke zlatému hřebu ne dnešního dílu, ale mnohaletého u mého úsilí. Ano. Takže Koskenkorva Green Apple, která se teda nevyrábí už docela dlouho. 37,5%. Podle etikety můžete vidět, že to je vlastně z té edice, kdy další byla ta vanilková, blueberry, lingonberry a nordic berries. No a konkrétně tuhletu flašku mi teda sestra přivezla z Hongkongu.
A potom cestovala po světě, ne? Ještě to bylo to přes Koreu a Švédsko. Ve Švédsku jsem si to já vyzvedl a vlastně přes Pobaltí a Dánsko to doputovala až domů. Vidíš to, to je prostě ta lahev, nejenom že je opředená mystériem, ale ještě procestovala de facto 3/4 světa, tak půlku? Jako kilometrážně je poměrně dost, navíc je potřeba počítat s tím, že se nejdřív musela dostat do toho Hongkongu taky nějak. A je to zvláštní, vlastně je to koupený v obchodě se švédskýma specialitama. Mají tam Koskenkorvu prostě, no tak... A tam přesně to čekala tahle ta Green Apple. No dobrý, ne? Určitě během týdne se to objeví na stránkách všude. Že zase reedice, jo, Green Apple. Tomu nevěřím, ale... jako už několikrát mi unikla relativně těsně. Jakože třeba to někdo prodával na eBay zrovna v době, kdy jsme byli v Japonsku třeba. Jsem zjistil potom, tak jako to bylo docela smutný. Nebo vlastně nějaký často ještě měli třeba v těch pobaltských státech těch obchodech s chlastem, ale pak v době, kdy jsme tam měli, tak už samozřejmě jako ani hovno. No voní úplně nádherně. Je tam cítit ten líh, ale zároveň fakt to jabko. Ono vlastně, já asi přibližně vím, jak to bude chutnat, protože jak Koskenkorva prodává ty drinky v plechovce, ne u nás teda, myslím ve Finsku, tak oni mají nějaký fresh apple nebo něco, když tak se podívejte na stránky Alka, nevím, si to ještě dělají. A myslím si, že to bylo přesně jako udělané z tohohle, z toho. Jo, takhle. Jo, takže... Ale tam to zelený jabko tam prostě je. No teda až podle vůně nepoznal barvu. Jo. Ale teda musím říct, že ta chuť je tam, teďko to trošku proniká. Ale nejmín výrazná z těch ochucených vodek jejich. Že mi připadá, že jako jak vanilka, borůvka, že jsou vždycky výraznější. No. A tohle to je spíš jako jak prostě jemná vodka s trochu náznaku toho jabka. Toho psa půjdu si potrávit, nebo nevím. Dáme do vody. A může být tak, že aspoň nikdo nevrtá, tyjo, protože hodinu před natáčením prostě nemusí něco jít. No jo, protože je víkend. No, tak aspoň to není v 7 ráno, kdy ten beton je úplně nejměkčí, že jo, jak všichni víme. Jo. Po půlnoci to měkne. Ale jako chuť dobrá, to jabko taky, podle mě v tým větší dávce tam bude cítit mnohem intenzivnější. Uvidíme. No, nevím, neřekl bych ani nějak zvlášť, že tam jako moc cítit. No, jako platí to, co jsem řekl předtím, už není moc co dodat. Ale z hlediska očekávání a splněných plánů a cílů by to bylo tak jako na 10 z 11 minimálně. Ale objektivně hodnoceno, je to z těch vlastně ochucených vodek od Koskenkorvy, to je asi nejhorší. Když mám pocit, že Lingonberry jsem taky nějak jako neměl úplně jako to, nicméně i tak furt jako je to v pohodě, 7 z 11 poctivých. V tom se budu souhlasit, teda bohužel cítím, jak ta vodka mi zvedla tu chuť té rebarbory nějakým způsobem. Jo, že prostě jí vyvolala. Ale chutná to dobře, ano, 7 z 11, souhlasím. Je to jemná vodka, takovým decentním nádechem zeleného jablka. Někdy, když nevím kdy, protože chlastu teď mám tak na řadu a půl, prostě ten Smirnoff Green Apple v tom nefiguruje, ale prostě vím, že existuje, docela bych to chtěl jako srovnat, ale
Nevím. Nevím, jestli se s tím potkáme úplně v alkoholicích. Tak, každopádně vám můžu určitě prozradit, že se v alkoholicích nevidíme naposledy s Koskenkonu, přestože už je to si 20. flaška nebo kolikátá. Protože kromě toho, že udělali nějakou tu z těch kůr z lesa, tyho, z těch 130 Eček ta flaška, tak ještě udělali jako z té 30% edice ostružinovou. Plus jsem objevil zase v té edici Šťáviček ještě jedno zase tohleto. Dingové, cranberry, brusinka. Brusinkovou variantu Varktas, která se prodává jenom v Dánsku. Nebo aspoň na internetu jsem to našel v prodejnou. Takže jako ještě se určitě potkáme. Tak proč ne, no? Tak... Tam si měláme měňáčka. No. Si myslím, že to přebije všechno ta borůvka. A bude to trošku kyselý po té brusince. No jen aby. Bojím, že bude prostě nějaká rebarborová ta... Tyve, ta rebarbora mi tam fakt nesedla, tyjo. A jakože jak jsme pili tu vodku rebarborovou, to byla dobrá. Ruby likér rebarborový byl taky dobrý. Obě tady mám, ale ani jedno ti nebudem. Ne, já nechci jako. No. A to ještě nevíš o plánech na 60% rebarboru. Ne? 60? Vlastně. Kdo to dělá? Já to udělám. Jo, ty to uděláš. No tak to jo, potom. Domácí, já jsem pro. Jak je to nějaký hustší tohleto? No je, no. Opravdu jako s tím... Syrupoid. Tyhle, ale to vedro mě ničí. Ano. Tak teď víte, jak máme trošku... Říká horkou vlnu teď v srpnu. Ty to je jak na Blatech, tyjo, někde v Anglii. Bez basker? Jo, tam vyje prostě těch močálů. Tak. Jo, vlastně se. To mi připomíná, můžu vám říct historku, protože vlastně sice je to zase už přes měsíc starý, ale jako aktuální díl. Možná i proto je dobrý to netočit tolik dopředu, že člověk aspoň ty zážitky jako má ještě jako relativně čerstvý. Takže, byli jsme na Masters of Rock, ne s Lukem teda, jako, aby bylo jasno. Přijdem tam, projdem skrz ten areál jako odzadu, projdem dopředu, kde jsme si u Valáška dali pivo, ale Valášek je výborný pivo. Zvětšil se jim i stan oproti tomu, co pamatuju naposledy. Zařadím se do fronty, hele, normálně do minuty ke mně přišel týpek. Hele, netočíš nahoru alkoholiky? Chápete to? No tak vidět, že na Masters of Rock chodí sympatický lidi. Ale tak jsem se úplně zapomněl zeptat, jak se vlastně jmenoval. Tak dělali jsme si selfiečko, ale na jeho telefon, tak když tak jestli to nějak pošleš nebo něco takového. Každopádně v případě, že mě někdy budete chtít někdo někde pozdravit, tak mi aspoň řekněte, jak se jmenujete, protože mě to nenapadne se zeptat, jo? Přesně, Martin byl, jak se říká, zaskočen. Přesně, jako stalo se mi to podruhý za 8 let, tak jako nejsem na to úplně zvyklý. No. No já, Martine, já jsem se v tom jako tím prstem nehrabal jen tak, já jsem si to zamíchal, jelikož jsem viděl, že ty různé složky tam jakoby plavou na sobě, kvůli tomu jsou různě jakoby sladký, tak jsem to chtěl jako pořádně promíchat. Dobrá centrifuga. No, si promícháš tak, jak má. Já sedím zelený jabko. A borůvku asi. To je nějaký ovocný mix. Tam mixtáš. Asi tam nic nedominuje, ne? Asi ne, co? Aby řekl, no, že to je prostě takový... To zhodím tou kolou.
kole borůvka. Chutná to. Ta rebarbora to je utlumená. Víš, nějaký trauma ještě, nevíš? Přibolete, pum. Je tam jako utlumená, ale tam cítit zelený jabko taky trošku, ale... To podivuje, co na to, jak to bylo slabý v té vodce. Ale řekl bych, že prostě opravdu ta borůvka s tou brusinkou se tam snoupěj. Vytvářej takovou zvláštní, chuťovou něco. Symfonii? Ne. Ale kyselý to je po té brusince určitě. Pop song spíš. Já jsem přemýšlel, Martine, že jak jsi pil tu kolu, že to okamžitě do sebe kopnu. Bych mohl trochu spanikařit. A tak jako já mám náskok, že jo, ale... Hele, mě nějak asi v pohodě. Čeče, taková ta kyselost je tam ne úplně chuťově cítit, ale tam cítit prostě jako, jak ti to svírá ten jazyk a... Ano. To není jako špatně, ale prostě je to zvláštní, bez té chuti. Připadá, že nejdominantnější jsou tam ty borůvky. A pak bůh ví, proč to zelený jabko teda. Je pravda, že aspoň ta vodka tomu trošku... Dodala šmrnc? Jo, tomu by si dodala trošku ten alkohol, že to není takový slabý. Ale jako musím říct, opravdu ta borůvka je opravdu dobrá, no. A ono to je jako, že borůvka je dobrá, takže prostě když z toho udělají likérek a použijou opravdu skutečnou borůvku, nežádný chemický náhražky, tak to prostě chutná dobře. Konec konců jsme tady před x lety měli ten jahodový likérek squash, co měl asi 10,5. Jo. Ten byl taky dobrý, protože byl opravdu z jahodový. Jasně, to byla ta jahodová dřeň, že v podstatě. No, to bylo z té jahodový dřeně. To bylo vlastně i to k suksu, ne, taky. No. Tak to prostě bylo dobrý, no, že to opravdu jako bylo trošku poctivý. Fuj. Dobrý, nejsi špulknu, to záklopka se nechce otevřít, jo. Tak ne. Ne. Yeah. Takže, jdeme do finále. Vážení. Možná přijde, no dobře. No to prostě ty opakování, ty vole, fialový. Jsou ty opakování v létě, no. Vítězný panák po právu borůvkovej likér, protože je opravdu dobrý. Mohli bychom debatovat, jelikož tu má pod těch 20. No, je-li to alkohol? Je-li to. A ne teda spíše víno. No je fakt, že no, tak asi... Já si myslím, že ovocný víno a ovocný likér se liší technologií výroby. A tím pádem, i když je to vlastně spíš jako takový to, jak se to označuje jako fortified wine, tak jsou i silnější, ale i tak si myslím, že tím, že se to vyrábí jinak, tak vlastně to je stejně likér, i když teda takový řidčí teda. No. Každopádně se zaslouží chválu. Tak. Že opravdu Koskenkorva Maria Kosu Mustika likéry. Ha? Lepší. Je opravdu dobrá. Altia. Ravistetava NN Kaiteta. Omkakas Fere. Co? Anwendig. Anwendig, to je něco holandsky. Tady, opnat flaska Forvaras i Svalt. To by zajímalo, co to znamená, jo. Chyba podíváme, no. Si to pak můžeš najít a dát tam titulek. A co je Gotfran Finland? Bůh ochraňuje Finsko? Bůh, něco dobrýho spíš Fron, to bude... Je to máš? Tady, Gotfran Finland.
Bůh z Finska? Podle mě Got ne, není, nečte se to Jot? Jot! A každopádně no, From Finland je určitě z Finska. A tady je Hyva Suomesta, takže jako je to dobrý, dobrý finský. Je to nějaký velký špatný. Good? Se má něco dobrého z Finska. No, Good from Finland, tak Got from Finland. Takže jako, je to jako země, co G, čte jako J? Švédština. No, ale jenom před některýma těma. Třeba před E a před hlasovaným O. A před O si myslím, že teda asi ne. Třeba máš Göteborg, to se píše Göteborg s přehlasovaným O. A je zajímavý, že prostě východní Slovani no, prostě H čtou jako G. Vůbec nevím, jestli mají G jako čtou. Máj? Co si vzpomíná Gagarina. No ale fakt. Akorát, jak jsem byl poučován, tak v ukrajinštině by se to četlo Chacharin. Chacharin. A vzpomeň si na staročeštinu, kde by bylo jasný guvno. Nebo govno, nevím. Govno, guvno je to ruská. Takže prostě, prostě i v Makedonci prostě říkají glova, jako hlava. Oh. No. Prostě, a teď tady taky tyhle ty, prostě H. To je regulární písmeno. Který by se mělo dostat uznání, který mu chybí. Ale jako na čím se tady chceš rozčilovat? Jako třeba Francouzi. A ono i v té angličtině, když je na začátku, tak ho tak jako úplně no, jako, taky tam necpou. Ale tak jako Japonci třeba nemají to V, nebo nemají B. Tak jako nevzpomínám. A co dělají? No, no to si tam místo tohoto druhý právě. V nemají jako v obyčejní, oni mají dvojitý, no, vlastně, který pak jako nahrazuje to naše, ale vlastně jako čistý V, když se přepisuje, tak oni prostě nemají v těch hláskových těch. To je úroveň. Takže Veronika by byla Veronika. Tak bys psal s dvojitým, jo? Asi, no já nevím. Takže jako na zdraví. No a co bude příště? To vám můžeme prozradit, protože bude co? Výročí založení Československa v roce 1918. Ano. Čili 100 let státu, který už 25 let neexistuje. Ale i tak si myslíme, že to je důležitý datum, takže se k tomu nějak postavíme čelem. Přesně tak. White Republic. Co? No. A jinak, jak jsem tak jako předeslal, chlastuje relativně dost. Takže se jako můžete do budoucna těšit na spoustu věcí. Přesně. Chlastuje dost. Ještě tam máme spoustu rumů. No to taky, jo. Hodně. Jinak jako zajímavý je, jak už toho máme relativně hodně za sebou, že člověk občas i na něco jako trošku pozapomene. Že jo, chystáme se na to Santorini, tak jsem se díval, co bych tam koupil za alkohol. Teď teda jsem rozhodnutý po tom, co jsem objednal 8 flašek. Lapland je, že takový prostě rok minimálně kupovat nic prostě nebudu, ale tak uvidíme. Nicméně, tak jsem si říkal, že bych koupil něco na Santorini. Takže co tam dělají? Takže rakie, pálenka z vína. Uzo. Říkám, dobrý. A pak tam ještě bylo něco, to byla zase pálenka z vína. Říkám, ty vole, dobrý. A pak tam bylo něco, nějaký název, to už jsem vlastně s tím zapomenul. Jo, ta masticha. A jsem si tak jako o tom říkal, hele, tam je nějaký povědomí, jaká mám dobrý. Jsem si o tom něco začal číst. A říkal, kurva, tohle to mám pocit, jak kdybych už jednou čel prostě na té Wikipedii a tohle. Tak jsem se podíval, což výborná věc, děkuji za tabulku, no, excelovskou, paráda, opravdu se člověk podívá na ty vlaječky a prostě vidí Řecko, podívá se a aha, takže Homerik Masticha, že jo, hodně dávno tomu, to mi, no hodně dávno, tak budou to tak 2 nebo 3 roky, to mi Segra přivezla pro změnu z Kréty, tak jsem zjistil, že řecký speciál asi nebude. Nebude, ano. Protože při představě, že budeme mít raky, uzo a další pálenku z vína, tak nějak. Já jsem taky dostal tričko, když byl na návštěvě tady toho. Tričko, ty vole, ti do mě koupil lahev nebo co? Já jsem specificky žádnou lahev nechtěl. Aha. Řekl jsem, ale když prostě šl někam jinam, řekl, jo, lahev. Ale prostě, jdete do Řecka, tak prostě, chceš lahev? Říkám, ne. Proč? Uzo jsme ještě neměli. Nebo měli? Měli jsme uzo?
Já nevím, ale já jsem ho měl, ale je hnusný. Já jsem ho taky měl. A mimochodem, že ti ho nepřilezli, neznamená, že mu utečeš vedle nějaká malá 100 ml lahvička, takže... Jo, čili prostě tam jakoby konec konců, když jsem byl na Maltě, tak tam taky prostě neměli nic zajímavého. Tam měli sambuku a tím to prostě hasne. A to jsme tady měli. No, to jsou prostě takový ty prostě národy, prostě Malta, Itálie, co prostě mají vína. A prostě těch alkoholů tam prostě tolik nemá. Já, s tou Itálií podle mě nemáš pravdu, protože vzpomeň si, tyjo, jednak na limoncello, vzpomeň si na, dobře, je to skoro to samý arancello. To jsou takový likérky, jo. No dej, jo, ale dobrý. Ale to jsou likérky. No a co? Prostě nemá... Tak dobře, chtěl jsi radši grapu? Jo, a vzpomeň si, tyjo, na tamten nějakou tu divnou z té Myrty, nebo co to taky přivezla Helena? Jo, z té Myrty. Velký divný, tyjo. Nemluvě o tom, že prostě ten likér z té lékořice italské, ten bude taky zajímavý. Bože. Hele, dobrý, jak chceš, bude grapa. Jestli si myslíš, že pálenka z vína je lepší, dobrá. No, ale co se z vína? Jako říkám, já jako... Jako z hroznů, jako no. Nemůžu říct, ale v Itálii jsem nebyl v nějakém obchodě, ale prostě byl jsem na té Maltě. V klasickém supermarketu. A prostě obrovská sekce věnovaná vínu. A potom sekce věnovaná alkoholu. A ten alkohol, vlastně drtivé většiny, prostě vodky z cizí země, whisky, skotský z cizí země. A prostě ta lokální produkce prostě minimum a přesně limitovaná na sambuky a tyhle ty věci. Tohle je prostě moc dobrý. Souhlasím. No asi v Itálii pamatuju, že tam měli hodně, relativně hodně rumů. A navíc jako za slušný peníz, teda i oproti Čechám. Ale jako jejich rumy nebo? Ne, tam byly prostě nějaký ty Bacardi a takovýhle. Jo, no jako, jasně, no víš, to je a podobné věci. Jako prostě mají alkohol, ale prostě jsou vínoví, co mají jako svoji produkci. Bych jim tam dal Božkov. Kdyby viděli. Kdyby viděli, no, proč to nepijo. No jsme, nějak se rozloučíme. To bytečně neprotahovali. Jo, jo, tebe to vycvičilo minule, viď? Já jsem ti to říkal, jako, že bychom to mohli ukončit a povídat si jako mimo... Ne, budeme točit 24 hodiny, klidně, že jo? Co no, vole, Trocký se vykecal. Co, tak vlastně... Ale jsme natočili jako dvouhodinový film prostě. Hele, jako to dobrý, já teda jsem to neviděl a vidět to nechci, ale byla sranda jako dobrý, jo. Dan byl dobrý, bylo to nic, ale jako mohl si s tou ulehčit, nechtěl, přesně, tak to tvůj problém. No. Takže dneska ti to se ulehčím, já jako tam tady žvanivý záchvat a budeš stříhat, jak divej. Aha, to jo. Dělá nějaký černý štverec přes hlavu a... Nic. No, no nic, tak... A plus, hele, zajímal by mě váš názor, měli bychom zkusit vypít ten postřik na to kaky? Já nevím, jestli se nechce, já jako si s ním svý trubice. Jako více, že není poleptaná a, tak je, to je zase a že funguje. A zase nakonec je to prostě něco alkoholu, jako s alkoholem, tak to nevím, přece nemůže být špatný, jako vyloženě, jako třeba jedovatý nebo tak. Se to mohli nějakou vyzkoušet, třeba na Jirkovi. A jako asi panáka. Co to je? On je japonský likér prostě. Japonská pálenka, tyjo, kakiovitý. Přesně. No dobře, no. OK, uvidíme se příště u oslav založení Československa. A co bude někdy příště si povíme příště. Takže se mějte a čau. Čau.